Čau, Pájo. Pájo dostal funkci. Dává dohromady grill. No, jsme na Sosnoví. A už máme další problém. Do prdele. Pardon. Tenhle ten řemen je prostě krátkej. Nevím, jak je to možný. Prostě je to podle čísla, všechno. Ale je krátkej. Napínák prostě je úplně na max. A v plném rejdu, tím, že je asi nový servočerpadlo, tak v plném rejdu prostě jak to má... jak to vlastně tam vzniká nějaký asi ten tlak nebo co, tak máme prostě problém s tím, že občas pro se zastaví prostě servo. A to není dobrý, protože tady v nástřelu, jestli se zastaví volant, tak je zeď a je konec. A budu brečet hrozně moc a bude to hrozně moc bolet. Takže, zítra nám Denny ráno v 8, za co mu děkuju, doveze řemen, nebo dva řemeny, dva kratší řemeny, které by nám snad měly pomoct. Uvidím, že on dělá... To je David. On tam není vůbec vidět. Ale to je to. Ale prostě budeme doufat, že to bude makat. No. Prostě nemáme jinou možnost, než to vyzkoušet. Zaplatili jsme startovný, než jsme sem dojeli, už to stálo hromadu peněz. Takže už nám nic jiného zbyde. Takže doufám, že zítra prostě nasadíme řemen a vyrazíme na tréninky a bude to makat. Všechno je dolitý, všechno vyměníme v cajku. Servo už nerosí, David vyměnil sponky, je to dotažený. Co, Davide, co si o to myslíš? Pojď se dolejt mi. Cože? Jdem se dolejt mi. My se jdem dolejt, no já si potřebuji dneska aspoň panáka, protože dneska jsem úplně hotovej z toho zas, no. Snad to bude makat, no jinak už máme depo. Třeba, aby Pája poskládal nový grill, protože to je... Co je rozbitý? Ne, už máme rozbitý i nový grill prostě. Ach jo. No nic, asi dodá panáka, protože už jsem fakt úplně unavený. Tak se mějte hezky, držte palce, jestli to bude zítra makat. Jestli to bude makat, to uvidíte, jestli ne. Zítra zbalí a perem domů, protože nevím. Takže tak, čau. Okay. Kámo, to je rozmazaný celý. Ale hodně rozmazaný celý. To je to, nemáš to jenom opatrný. Možná natočíš mě třeba. Jo, no. Vyšapatíš mě. Ty vole, ty to máš tak ostrý. Jak se zně, ty vole. Tak a ještě si dáme. Myslím, že je muše teplý. Počkej, jak jsem si dělal. Na Míro, tady máš masíčka. Tohle stopy jete na Moravě. No, máně. Týka. To neukazuj! To jsem nikam nemohl dát! Ty krása, jako máš to... Zdeníčku, řekni něco Mírovi. Já nemůžu tam nic říkat. Jako jestli Míra bude pokračovat tak, jak začal, tak je to pěkně fakt dělat. Kolik, že tam budeš mít koní v týdnice? Moc. Všechny. Bude všechny. Tak, dobré ráno ze Sosnoví. Miračku, máš to připravený, všechno jsme tě na tom udělali, už když nám se dojezd. Jsi hodný, jde z Nenečku. Já mám dobrý tým prostě. Já jsem jenom kůžu. No, už máme pásek. Zadní. Prima. Na který jsme se vysrali. Driftuje. No, čekáme na řemen. Kluci, Denis už veze řemen. Dáme tam řemen. A musí to makat prostě, kurva. Dneska to musí makat a bude to všechno super. Už se hrozně těším. Tak jo. Přijeli kluci, Jirovi. Jsou přímo proti nám, takže uvidí svoje starý auto. Který je teďka teda úplně zajebaný. Tak jo. Dobré ráno po druhý, po třetí a po čtvrtý. Jsme tady. Denny přijel, Denny je náš zachránce, zamávej Denny, prosím tě, děkuju ti! Denny je náš zachránce, dovez další dva řemeny, trošku kratší, protože nevíme proč, ale prostě to klouže, takže teďka tam dáme kratší. Děkujeme Martinovi Šulákovi, který to vás taky se mnou trpěl na telefonu, aby jsme vymysleli řešení. Takže teďka ještě poděkujeme Davidu, který to tam dá s Pájou, který včera udělali libovový prostě pásek. Máme prostě libovej pásek, už nám svítí zadek, jo? To je dobrý pásek, no. Dobrý pásek. Takže už máme snad všechno, teďka se uvidí, jestli se to nastartuje.
nechytne, nebo a bude v cajku servo. Koukejte, co mám za spotera. Jú. Mám spotera, aha. Ale nevím, jestli mi to k něčemu bude. Nevím, jak to bude prostě, no. Takže se uvidí. No. Takže tak. Tak, tenhle závod nás trošku omezuje v rámci COVID-19, což vás vám vysvětlím. Tak je to tady. Jdeme na to. První tréninky. Uvidíme, jestli to bude všechno makat. Tak to zkusí projet nejdřív úplně rovně. Pak už zkusíme nějaký smyk a pak to zkusíme. Tak jo, držte v palce, prosím. Tyhle. Je mi hrozně, 3 dny mám sračku. Úplně mi fakt šíleně. Tak jo, držte palce. Tady, první jízda. Pojedu asi úplně rovně, zase jsem tady úplně první, protože jsem magor prostě. No, hrozný stres úplně, bože. Uvidíme, jak to bude prostě, no. Zkusíme to projet nejdřív úplně rovně a pak prostě zkusíme pomalu ty nástřely a to. Zadu jsou nějaký šlupky. Musím dát 4 prostě, jinak to tam nedám. Musí tam být 4. Špatně, ty vole, potřebuju to tam naskládat rychleji z ty kvality. Hrozně pozdě přidáváš na výrazu tamhle startu. Teď jak jede, tak ty ještě pozdě přidáváš, ještě ne. Jsem po
to je strašný, ty vole, to vůbec nemá grip, ale vůbec prostě, to je úplně prdeli. A ještě jak jsou tam, jak je tam nagumováno, tak se to hrozně klouže a pak se to neklouže, hrozně. Tak čus, máme po prvních tréninkách, všechno z toho jste viděli, tak jsem pomalej, jsem hrozně pomalej, ale už jezdím na čtyřku. Hele, ten nástřel je fakt strašný. Já obdivuju úplně každýho, kdo to tam prostě zahodí. Já nemám na to zatím vůbec koule. Teďka si zkusím asi jet za Zdenkem, zkusím prostě se za ním držet jenom kvůli rychlosti, abych si odhadl rychlost na nástřel. Je to hrozný kalup, hrozný. Prostě já... Fakt je to rychlý. Takže zatím úplně opatrně. Auto maká, všechno v klidu, nehřeje se, všechno v papcajku, servo maká. Takže prostě pojedeme úplně opatrně a uvidíme, co z toho bude, no. Profíci, to je úplně jiná liga, hoši, to je ta liga, to je, ty vole, to je hotovo, tady Honza, jak tady jezdí, to je neskutečný. Takže takhle, nám za hodinku začínají tréninky. Dali jsme tam jiný gumy teďka, dali jsme tam nějaký 2.25 už. Budeme trošku rychlejší asi a budeme rádi, že se vám třeba něco podaří. Přemýšlím o tom, že už jsme tam dali na další rundu drift lifey. Ale všechno se to ví o tomhle tréninku, jestli neudělám nějaký brutální kicks, protože tady, když udělám kicks, tak skončíme ve zdi, tyjo, což jako nechci. Tak jo, asi všechno. Čínají nám poslední odpolední tréninky, to je poslední dvojhodina dneska. Tak uvidíme, ty gumy docela nechtějí odjíždět, ale nedá se nic dělat, jdem to zkusit, tak se tím smějte. Slikách. Jestli chceš, můžeš jet za mnou, ale budeš brzdit celou dobu. Nebo si dej další... Měl surovinku, jak jsem viděl. Srovnal se. Sklidně pojď za mnou, ale jako nevím, jestli ti to pomůže. Jako no. Já jsem teď pomalej prostě, tak si dej větší rozestup. Thank you.
teď jsem to dál s mou houličkou. Já taky no. Já jsem neviděl přes kouštěc. Tam no. Nevím, jak je Jánoš nebo kdo? Odpolední tréninky. Bohužel se mi vybilo GoPro a vybila se mi i vysílačka. Takže jsem nedostal baterky do GoPro. Nevadí vůbec. Neskutečný ježdění, úplně neskutečný ježdění. Z ničeho nic za mnou přiběhli kluci, že pojedu kat do kategorie semi pro, abych zítra mohl závodit. Měl jsem dvě jízdy a po první jízdě mi řekli, že jsem to zajel. Že teda jako v pohodě. Říkám jo, tak super, takže zítra, jestli to půjde, tak budeme startovat v kategorii semi pro v kvalifikaci. Mě teče pot všude, třeba se vysprchlo. A to neskutečný, dneska jsme jezdili za Zdenkem Kadeřábkem, kterým tímhle děkuju za tu rychlost, kterou mi vlastně nastavil, protože já jsem se hrozně bál. A pak jsme jezdili celou dobu s Michalem Schubertem, pořád jsme se jenom střídali. Něco neskutečného, prostě nástřel na Sosnový za někým, prostě rozkopnout to, nevím kolik tam jedeme, asi tam nejedeme úplně tak rychle, ale rozkopnout to pro ty zdi, tu čtyřku. A teď jsem měl tam vzadu obutý ty veslejky, teda veslejky, driftplayfy, tamhle ty. Který jsem teda jako pitoma nechtíc spoukul na 2,5 baru. Takže vzadu bylo 2,5 baru a jel jsem za Michalem Schubertem. Neskutečný, jako, jak to říkal, splň sami senil. Takže jsme tady, auto maká, servo občas vyneká nebo řemen občas přeskočí, ale na ten to nemá vůbec vliv. Teďka to akorát překontrolujeme všechno, dotankujeme, protože už máme málo benzínu. A zítra se podíváme na tréninky, baterku už nabiju. Zítra už chci všechno natáčet a chci hlavně k Valdu. Byl bych hrozně rád, kdybychom postoupili. Ale to se prostě uvidí, no. Jako nevím ani kolik je tady jezdců, určitě přes 20. My máme za chviličku nějakou rozpravu povinnou. Jsem úplně hotovej, jsem fakt úplně hotovej, nečekal jsem, že to bude takový masakr. Asi i s těma nervama a s tím vším.
tak je to úplně vyšťavé, ale úplně totálně. Takže tak, to je všechno. Já děkuju moc Sankovi hrozně, děkuju hrozně moc klukům. Ty mi celou dobu pomáhli, Sanka mi dělá spotera, prostě říká mi, hele, tadyhle jsi blbě, potřebuješ dál trošku, na tady ten klip, a jsi úplně mimo. A je to dobrý, je to super, prostě hrozně mě to baví, Sosnová je prostě, to byl můj sen. Pavliku. Jo. A já dělám, jak si chtěj. A byl to můj sen a to se prostě teďka plní, takže držte palce, aby se nic nepokazilo a my si to snad prostě zítra dáme a doufám, že budeme jezdit a doufám, že postoupíme do kvalifikace a že budu prostě, že budu konečně na tom live streamu taky se podívám, no. To bych byl hrozně rád, jako jestli se všechno podaří a tak jo, díky moc, mějte se fajn. Ty vole, co mi to tam přibylo za samolepku? A jde co, ale pruser, pruser je to, ty vole, když vaši mechanici začnou nosit cizí trička. To je prděl. Je to tady dobrý. Tak jo, máme večer, jdeme se nadlábnout, to tady projít, jsem si dát nějaký drinčík. Za nás dneska úplně 100% spokojenost, prostě bylo to super, hromada. Došel nám benzín, dochází nám benzín, budeme potřebovat kanistr benzínu. Teda budeme ho potřebovat jenom za předpokladu, že zítra postoupíme. Když postoupíme, tak budeme se pokojit pro benzín, jinak ne. Tak jo, tak to je všechno, tak se mějte. Tak dobré ráno ze Sosnoví. Jsme nahoře na věži, všichni ještě spí. My se jdeme podívat, jak vypadají ty klepáče. Tak, pod mostu nástřel, první, touch and go zóna. Tady je ten přehoz takový. Tamhle vlastně vzadu a tamhle vzadu je ta nejdelší klipáč. Ten vůbec nevím, jestli projedeme. Spíš si myslím, že neprojedeme. Pak tady porovince. A tamhle vlastně venkem je taky docela dlouhá zóna, na kterou se teda dneska budeme se taky zaměřit. No, dneska máme jenom 2 hodinky tréninku. Takže už nebudeme laborovat, rovnou tam z rána hnedka flákneme driftlifey. To jsou ty samysliky a uvidíme, co se podaří nebo nepodaří. Nemáme čas cokoliv vymýšlet, dneska prostě musím najezdit ty zóny. Když se to nepodaří, bude to průser kvalifikaci, může to být průser to, že se nekvalifikujeme. S tím já teda jako počítám, protože teď už to asi uvidíte všichni. Tady asi 60 nebo kolik jezdců a je tady hromada Poláků, který dle mě by neměli být semi pro, ale určitě v pro, protože některé ty auta mají určitě kolem 500 koní. A takže uvidíme, jak to dneska dopadne, no. Těším se hrozně, doufám, že auto bude makat, že servo bude makat, tak se na to pojďme podívat a uvidíme. Takže jelej, už jdeme. Rovnou to, zesil to. Co? Zesil to a nebo. Vstáváme! Dobrý věčů! Pak pro mě přijeď, jo? Já to nemačkám, ale půjď se si. Já se do zadní kývat asi nemoc. Dík! Tu? Počkej, ještě čekujeme vysílačky, nějak to nemačkám. Tak to je nějak zabudí, aby to... Někdo rozbil, takže zase to stojí, doufám, že nám neukradnou tolik tréninku, protože
ještě bych potřeboval trénovat hodně. Za chviličku jdeme zase, mám Kubu jako spotera. Děkuju. Ten stojí na mostě, hlásí mi do vysílačky, co, kde, kdy, jak. Tak uvidíme, hlavně držte palce, ať se nic nepokazí a dostaneme se třeba do té kvalifikace. Tak jo, čus. Potřebuji zkusit... Tak to opravíme! Ty vole, dík!
ještě nějaký dvě až tři jízdy, Míro. No, to nevadí, my dáme ještě, já pojedu ještě jednu za tím a teďka pojedu za Michalem, jenom abych si vyzkoušel tu stopu, jak je rychlej a pak pojedu ještě jednu sám a to zkusím trefit prostě všechno tak nějak v klidu, no. Teď se to docela klouzalo a nevím, jak je to možný, protože jsem ty gumy sfoukal ještě, takže ještě na ní dám jednu, abych věděl, co to udělá, když také ještě odfouknu prostě. Já říkám Maršál.
Tak a je to. Tréninky za náma. Nepojedu už nic. Už kvalifikace asi. Kuby asi. On bude ještě splotovat asi konečný. No. Ne, já už nechci. Máme hotovo. Zkoušeli jsme si tlak, teďka v poslední jízdě už jsem se snažil trefit všechny zóny. Obrovský respekt vůči zdi, je to šílený. Já chápu všichni, že tady jezdí, že to dávají, že to umějí, super. Jsem posranej, jsem totálně posranej proti té zdi, to tam navlit. Je to fakt na srdce. Pak všechno ostatní už je tak jako dobrý, relativně, že sice jsem někde kilometr je rukáv na té druhé rovince, protože je to dlouhý, ale poslední byla relativně v pohodě. No, teď jsem to trefil, všechny ty zóny, je to rychlý, je to hrozně rychlý, sakra. Ale musíme zajet tu kvalifikaci a jestli se podaří kvalifikace, tak si zítra zajezdíme. Aspoň jeden battle. To je asi všechno, no. To zase bude mít 2 hodiny.